Integrovaný regionální operační program pro lepší život v regionech. Bylo by s podivem, kdybychom při svém putování po stopách projektů financovaných z evropských fondů nezavítali i do Kutné Hory. Do města, jež se ve středověku proslavilo těžbou stříbra, díky kterému se dostalo do popředí zájmu českých králů. Konkrétně se podíváme na Vlašský Dvůr, zachovaný panský hrádek s tisíciletou historií, založený Václavem II. Jde o národní kulturní památku, která je zároveň zařazená na seznam dědictví UNESCO. Jde tedy o stavbu celoevropského významu. Primárním cílem projektu byla stavební obnova celého hrádku a s tím i spojené zatraktivnění expozic, které se v něm nachází. Vlašskému dvoru pro jeho půvab a šarm právem náleží přízvisko Klenot českých panovníků. Je to zřejmě i díky Královskému paláci a mincovně, jež jsou také součástí hradu. Velmi si jej oblíbil i Václav IV., který zde často pobýval. Nechal si zde přistavět kromě kaple svatého Václava i Královský palác. Jehož součástí byly například reprezentativní prostory, kde byl v roce 1409 podepsán dekret kutnohorský. Vítejte ve Vlašském dvoře, v jedinečném sídle českých panovníků a králů, kde se nacházíme právě teď na nádvoří. Za mnou můžete vidět Královský palác, který přistavěl Václav IV. A Královskou mincovnu, kterou proslavil Václav II. Součástí námi představovaných projektů povětšinou bývá i revitalizace okolí. Nejinak tomu je i zde v parku, který přiléhá k budově hrádku. Pojďme se spolu ale nyní podívat, co všechno na vás ve Vlašském dvoře čeká. My jsme se stoupili do sklepa do prvého projektového okruhu Záhada ztraceného stříbra, kde úplně na začátku si můžou malí i velcí vyzkoušet, jak se dříve pohybovalo podzemí. Je tam prolézačka velikosti šachty důlní, kdy pokud z ní vylezete, sice přihrbený, ale vystoupíte naprosto v pohodě, tak potom se můžete procházet mezi světelnými panely, které vám odvypráví záhadu toho ztraceného stříbra a na konci se můžete pokusit nějaký ten poklad u nás i najít. My se nacházíme na druhém prohlídkovém okruhu, který se jmenuje Královská mincovna a po vstoupení sem dovnitř se můžete seznámit s tím, jak se vlastně stříbro dolovalo, zpracovávalo, až se z něj nakonec stal stříbrný pražský groš, což bylo platidlo, které obíhalo Evropou 350 let. Dokonce si jej tady u nás můžete sami vyrazit. Ta služba se jmenuje Zážitek, nebo ten produkt, který si u nás můžete zakoupit. A prázdný plíšek, už teda hliníkový, ne stříbrno-měděný, pod vaším kladivem 2kilovým skončí jako stříbrný pražský groš, za který si dříve mohli jste si pořídit třeba 60 vajec. Dneska je to spíše pro štěstí a na památku. My se teď nacházíme na třetím prohlídkovém okruhu, který se jmenuje Královský palác a Královská kaple, na který potom navazuje krásná expozice královských filmových komnat. A teďka zrovna stojíme v audienční síni krále Václava IV., který na konci 14. století nechal tento palác postavit a dneska tato nádherná místnost slouží jako svatební pro naši radnici. Kromě zajímavých prohlídkových tras nabízí Vlašský dvůr i bohatý doprovodný program. Za všechny jmenujme tajuplné večerní scénické představení Příběh mince. Vlašský dvůr plní obě funkce, stejně jako tomu bylo dlouhá léta v historii. Kromě prohlídkových tras a návštěvníků tu můžete potkat místní nebo například pana starostu, protože v budově Vlašského dvora sídlí městský úřad. Důvodů navštívit Vlašský dvůr je skutečně mnoho, proto neváhejte a přijměte naše pozvání do Klenotu českých králů. Můžete si tu vyrazit třeba svou vlastní minci. To největší bohatství se však ukrývá ve společných zážitcích.